Chudá práce má jiné. Nahrávání bylo spuštěno, že enjoy. Si to zopakujeme, v jednom rohu máme elderského vyzývatele Minera z Ulthead, Carvold s Elderama. A v druhém rohu máme Imperiální gardu Efrona s jeho Skulltakers regimentem. 1v1. Uvidíme, co z toho vyplyne. Rozmístěný je pěkně nahoru. Mapa je terénita, s tunou těžkého coveru, strategic pointama po celé mapě, jedna critical location, dva reliky, dva select deposity. Jak pomáháš nám Honzo? Já vám nemám pomáhat. Že by se blížil první střetnutí, ano, máme tady první konta. Elderší guardiani proti gardistickým konstriktům. To není příliš vyrovnaný boj. The guard shall remember that. Good. Miner mezi tím jako rozjel velkou expanzi. There we go. Hello. Imperiální gardisté, to je standardní gardisté, profesionální armáda, na konskripti. Se utkali s Farseerem, ale čili mu dávají damage. Jo, Farseer je spíš support. Farseer se dává na ústup, zatímco pronásledovaným imperiálníma gardistama, ale ty to nakonec dávají. Nebudou riskovat, pochopitelně. Zbytek mapy je klidný, než na tyhle pohraniční přestřelky. Pohraniční přestřelka, ty vole. Schovali vlastně ty haudečka. This node now churns for the benefit of the craft world. Tak, fronta nám stagnuje. Nevím, co dělá. Eldeři elderujou, a už tady máme nové jednotky. Nemám. Mančí myslíš? Co když koukám na gardisty? Ty mám taky, ale nový. Nejsou tak čonky. No, zatím hra relativně vyrovnaná, i když jako... Protože se nic neděje, že jo? Jako sázky bych dělal, protože jedna strana docela jako dělá hovno. Ne, já buduju. Jak se druhá strana ozvala. Právě vidíme, jako taktiku Hefron zvolí, jestli ta taktiku turtlení, která se proti AIčku nikdy nevyplácí, ale teď je to PvPčko, takže člověk neví. Tak jako ať si turtlí. Jako zagarduje to legitimní strategie. Zákopová válka není věc, do které by Eldeři nějak zcela. Jako náhodou, ono to, že jsi schopný sílu koncentrovat víceméně instantně kdykoliv potřebuješ, je docela OP. Oh, hello. Máme tady kontakt, Farseera, zase s četou gardistů, dokonce klasický konstrukt. Efron už vybavil své muže granátometry, to může být. Ale ne, milíčko, bych tomu se riskl. Kromě tohohle malého kontaktu tady se nic neděje stále. Relativně malé počty jednotek jsou na mapě na obou stranách. Tak, do bojky se nám zapojou, ale Banshee. Tady jsou expertně na milíč, povíme, co s tím dělají naši soudruzi. Armageddon? Byl jsem morálku a začnou zdrhat. Orc Hunters jsou z Armageddon. OK. Jsou cvičený katačanem. Tak máme tady první plnohodnotný kontrakt, ze kterého eldeři volí taktiku hit and run. All as planned. Aktuální kilty, no řekl bych, že víc ztrátil na straně gardistů, ale to nic neznamená. Gardě určitě ne. Mrtvýho Eldera jsem zatím neviděl ani jednoho, ale to je taky tím, že některý mrtvý z nějakého důvodu mizí, když má nastavení všechno na max.
Já jsem zvyklý tady ještě kanátky pro kruty, kdyby někdo hrál tam. Jestli máme... Ne. Reporting for duty, sir. Hej. Tak chvilkou jsem celko, že se mi to skublo. No, tak nestraš, tak jdeme na HUDčko Elderu. Jak jsme na tom? Zdroje. Jak je na tom Efron? Co zdroje má? Všechno bude... The enemy is upon us. Tak. I see all in the harsh light of destiny. Zatím to vypadá klasiku všude, Great strength tady už to be máme drawn from tohle. spikes. The craft will think and I respond in kind. Spoustu liderských řečí. Hefron už taky vybavuje své jednotky lepšími zbraněmi. Já můžu podívat na upgrade. We're under fire. A máme tady první kontakt a první velká ofenziva udělali. Drží heavy cover, protože jsou negativní. Grantomety působí docela rozhodně performacích, ale žádný velký ztráty. A máme tady nějaký první ztráty na straně dolů. Nic moc hrozného, ale máme tady první kontakt. Tady jste využívají svýho heavy coveru, Banshee zahnali je trošku dobrů, možná i vybili. No, minomety dělají své věci. Logicky gardisty tak nevíc. Granátomety ovšem jako nedávají Banshee moc prostě ruku. A první Banshee padl. Druhý ho hned následuje. A na bajonety jdou. Ty vole, gardy se sila na bajonety, prostě ty Banshee, full auto lejel z vlastní. No, to je první nabytka tohle klání retardů. Banshee dostal docela ztrátu. Ale už tady máme druhou jednotku, to je útočí na gardisty, které dosud likvidovali Banshee. Máme velmi to vydrží, to je zahnání to, kde Banshee jsou opět v negativním coveru, potom budou last gunu a helikopteru liftling kousku. Výstřetnutí vypadá, že dost možná gardisté se zapíšou z zabitý Harsíra, ale vypadá, že to zdrne. No, není to tak jednostranné, jak to vypadalo. Máme tady další velké střetnutí, teď dost na blízko, v čemž je brigáda proti Elderu v nevýhodě, ale jdou. Drží si heavy cover, kterým jsou ale už i Banshee. Podporovaný jsou stále heavy bolterem. Pán ty vole, Gandalf. Ano, a v skutku hraje za gardu. Máme tady další ztráty na straně Banshee. Ale to je nezastavuje postupně, máme tady mrtvé gardisty i Eldery. Lamenomety využívané dost na blízko. Heavy bolter zabíjí další Eldery. Napravo máme další střetnutí, ale to je dost nevýhodné, sice si gardisté drží heavy cover, ale početní převaha taky expertiza na blízko je asi dobře větší. A už jim padla morálka a už to je otázka času. Tak, uvidíme, jak bude reagovat Hefron. Taktika chumlík. Obě dvě strany jedou taktiku chumlík. Tak. Uvidíme, co za strategii obě dvě strany ty zvolí. Hefron zatím pouze odrážel a dělal malé útoky na strany Elderu. Uvidíme, co se bude dít dál. Upgradey, všichni se upgradujeme. Tak tohle by mohlo být zajímavé, ale nemohlo. Uvidíme.
Slackline je zajímavé taky tím, že to není AIčko, když si permanentně všechno upgradeuje pořád dokola. A zvládá všechno jedno. New code, sir. Že New tady code, musí sir. oba dva hráči předvádět svůj micromanagement. Ani jeden není Korejec, co hraje v Warcraft, ani Starcraft, takže... Kdo ví? Sir, yes, sir. Tak, máme na západní frontě Sir, teď. yes, sir. Na poli vidím spoustu padlých gardistů, ale občas se mezi nimi ale nějaký ten Eldor. Jaká to ztráta? Sir, yes, sir. Víme, že Hefron přišel minimálně Voidem, možná víc bude, Sir, ale yes, sir. není nic, co by gardu mohlo nutně použít. Vlastně mám tyhle ty fan věci. Tak koukneme, co tady dělá Minerino. Nemůžu se rozkliknout a samorovat mu po budovách, ale vidíme, že teď nějaký věci už chystá. A už vidím taky, co chystá. No, to by mohlo být zajímavé. Uvidíme, jak to bude řešit Hefron. Hefron zatím docela masivně kurtlí. Rozhodně nezahálí. Ale Miner taky ne. Vidíme, jestli nadřazená rasa zvládne ubít opičáky. Of course, tak to už je jasný. Apes together strong, opět zvítězí, jak to má být. No, dobře, Miner volí zajímavou taktiku. A máme tady kontakt. Dobře. Nějaký... Jo, asi vím. Jo. Ty The flames pičo. of the ancestors are yours to command. Něco rozdílného, ale to Hefron odstřeluje budovy Minera. Damage to není nic moc, ale jako stále je to nějaký ten damage. Hefron stále opatrně volí své taktiky. The flames of the ancestors are yours to command. Miner se taky nepracuje. Tak já se můžu teleportovat kam chci, já si můžu dát na čas. Your song shall guide A me. máme tady nové jednotky. Your song shall guide me. Na obou stranách. Uvidíme, jaký to bude mít výsledek. There are more pressing. Our kin watch from above. I hear the old souls What do you as wish well, of us? but to me, they speak only warning. Hefron stále pokračuje postřelování Listening Boostu Minera. A máme tady další Je to nové poměrně jednotky. Už to začíná být poměrně otravné, Hefron. Ale nevadí, za chvilku bude moje ultimátní zbraň ready. Svanta opět stagnuje, ani jeden se teď neodbažuje k útoku. Jedinou aktuální akci můžeme vidět z pozic Hefronovýho. Let us give the enemy a more difficult target. Dejme tomu. No, yes, but maybe. Let us give the enemy a more difficult target. A máme tady první ofenzívu ještě. Po dlouhý době. Banshee útočí na opevněné pozice gardy. Tady máme gardijské sentinely s zbrojenými meltaganama. Několik turret, který už dostaneme do svojich podržků. Ale gardisti stále mají výhodu heady, které ale asi to brzo přijde. Vykardu ale žádný morálky. Vidíme, co s tím jako akci podniká na to odpověď. Máme tady další boje na blízko. Takový gardisté oproti Banshee a Gardu nemají moc velkou šanci, ale ty gardistů dávají. Když a tohle je prostě dělají, když školíme si žitku aktuálně v tom plazma provedení. A sentinely gardy byly zničeny. Garda je zahaží. Vypadá to, že Garda byly dost brzo možná zahnána i do vlastní báze.
Hefron nasazuje svýho Hellhounda, Chemdog tohle provedení se pamatuju v paměti, ale nevím. Devildo, nebo Banebolt, tak. Ale je pod rukem Firewall Dragonu a Listenku. Mám druhý Hellhound, ten je klasicky provedený plamenotný a Bazilišek v armagedonský verzi. Který na tuhle blízkou vzdálenost může ohrožovat Eldery Maximesem Hellboytem. A Miner právě přišel od svého Warlocka a spousta Elderů padla, ale to gardistí taky. Miner se stavil do své ofenzivy a z tohohle vyšel Hefron asi vítězně. Minimálně odrazil útok, takže Let's call it. Jako, můžeme říct, že to nebyla porážka. to tlačit do báze, ale... To může být jenom předvíc. Who's the Eldar shall fear my wrath. Uvidíme, jak se obě dvě strany zotaví. Miner ze svého útoku a Hefron ze své obrany, ve které málem přišel po bázi, ale zase na druhou stranu na svém kontě má teď spoustu mrtvých Elderů. Teď bych bylo víc. Tak uvidíme, co bude Hefron jako dál dělat. Protože ty možnosti tady stále má. Ale máme tady věc, co možná zvrátí koloběh bitvy. Možná určitě. Še. Uvidíme, co Miner bude vyčkávat. A Spar a zájem koncert tahle by to už víceméně skončila. Máme tady další jednotky, takže dost možná se nám blíží finální útok tohoto klání. Ale uvidíme, třeba se Hefron zničí bytes. No. Má tady stále s čím manipulovat. A Se myslí tohle jenom. může teoreticky Minerovi zavařit. No dobře, už možná ne. No dobře, drží píču. Ale Hefron volí odstřelování z byty, teda dělostřelstvem, ve kterém zabil pravděpodobně jednoho Eldera. Za tohle zaplatíš. Je za jeden výstřel jako z Airchakeru, jako tak. Miner nasazuje svoje vanitmoty, kdy se dostávají do kontaktu s Hellhoundem, chemickým provedení a bude to, co střílí plazma. Ale ty vrajky nakonec dostávají docela domů. Není to nic moc, ale nic není zničitelný. Mezi tím tady máme kontakt s pechotou, ve který Eldaři se pokouší zničit atomovou Crucible. Hefron reaguje svýma pěchotníma oddílama, Heavybolty jedou před hydrou, ale Eldaři je přece docela dost. Jeden Bright už má všechny Brighty kromě jednoho, co na tom velmi pěkně spá pečka. Vidíme, co z toho Hefrona bude. Pěchotní klání vypadá docela nakloněné Hefronovi a vypadá to, že pěchotní klání Hefron vyhrává a Brighty se také stahnou. Jeden má jeden se stáhnul, další byl pravděpodobně zničen a jeden zůstává v kontaktu. Hefron likviduje Fire Dragony a přišel o svůj Bazilišek, ale toho nemusel nějak. Další Bright byl zničen a Hefron nasazuje nové jednotky. I toto Hefron zvládnul. Dokonce se mu podaří zabít to Farseer. A opravdu, Hefron ustřílel plazmama Farseer. Uvidíme, jak na to bude reagovat Miner. Hefron je zatím pouze defensivně, ale vedle. A Miner tak jeden Bright Lord, tak uvidíme, jestli si to všimne včas. No, dostal naklepáno. A Hefronovi vojáci budou muset být brzo stažení, nebo budou určitě podražení. Yes. Miner nasadil svoje Warspideři, což jsou docela těžká jednotka, ale jsou negativní taky. A odportoval se pryč. Hefron by měl začít opravovat svoji obranu a vylepšovat ji a přejít do protiútoku prostě. Ne. Jeho obrana je sice poškozená, ale odolala. Tak. Zatím tady nevidím nic moc nového na obou stranách. Hefron přestal využívat konskripty, ku podivu. A je surprising. Ale stále má Hefron skoro celou půlku mapy pod kontrolou, nebo ne nutně pod kontrolou, ale jako volnou k manévrování.
Možná budeme brzo svědky dalších malých přestřelek, anebo velkých přestřelek. Ovšem Miner tady dělá další věc, který jsem si nevšiml a ta by Hefrona mohla dost jako zle překvapit. Což máme klasický problémy s Eldarama. Tak. O, tuhle jednotku ani neznám. Hello. To dělá zvuky pěstí, když to mávne, ty vole. Protože to chce zapraštit. Jo, Dalece. mečem. Máme tady jednotky Warspiderů. Oh. Oh, hello. I can fix her. Tak. Tom Hefron. Koupil Deathcultistu? Mají to vůbec Eldaři? To gardisti? Mají, ale to jsem nekomentoval. Hefron, můžeš mi vysvětlit, proč můj tvůj plazma guy má bajonet? Proč mají ty plazmy bajonety? Protože reálně s tím bezpečnější někoho praštit než střílet. Když s tím někoho praštíš, tak spíš umřeš. A máme tady další kontakt, pravděpodobně nějaký okrajové jednotky zahlédli listening post a ten zahájil palbu, nic moc. Eldarské nevydělené jednotky zahájí palbu na Hefronovy struktury. No, tak fun, den. Vidíme, co se Hefron začne taky něco dělat. Já vy jste tady vlastně texím, tak je. Mám chuť začít na toho Hefrona křičet, ale já si to nechám. Nech prohraje sám o sobě. No, ale jako zabil docela dost. No, a Grodzi mi píše, že teď vstal. We're under fire! Tak, dále tady máme velmi pasivní postoj od obou stran, ale tady máme věci, tady se dějou věci. Yes. Ale i tady se dějou věci. Je ten můj třetí debílek, kurva. No vidíme, třeba to zvládnou mlátit. Pochybuju. No. Je to ošklivé, nepěkná věc. To je účel této věci. Ale To se jí uvidíme, přece třeba koupil. se Hefron ještě s něčím vytasí, což není žádná jako nic nereálného. I když by mohl být trošku agresivnější, aspoň zabírat body, ale to nebudu. Tak. Rozrytá krajina z předchozích bitev máme tady celý kontakt další v době. Budeme se spojíme. Hefron točí na Relic, Listening Post Eldarů a pravděpodobně taky něho brzo zničí, jsem ztratil jednoho muže. Během střetnutím s Defenskou se pěl domů dokonce. A Miner zahajuje pravděpodobně svoji další ofenzivu. Portuje své Warspidery za pozičně právě gardistů, ale kde jsou efektivně masakrovány a byli staženi. Vystenku zahajuje palbu. Eldrad se dostává pod těžkou palbu, ale nic mu to nejde. Vidíme, jak garda zareaguje. Máme tady klasické jednotky, pak tady máme tyhle nové mňamky, které už dost možná brzo vidíme v akci. Na skutku. Tady se odpovídají na útok eldarských struktur plazmama, což je docela dobrý nápad. Když nevidím žádné neproblematiky. Ale to se mám celý. Další pěchotní střetnutí, Eldrad tady tankuje damage. A máme tady první kontakt s eldarským titánem. Ovšem víme, že eldarské struktury nejsou nezničitelné. A v skutku damage dostávají. Není to nic oslnivého, ale jako... Garda se nezdává bez boju. Víme, jak byly jejich odhodlání pokračují.
se podnikne něco v útoku, nebo bude sázet na svoje defenzivní pozice. Takže Warspite se dostávají do báze, už zde likvidují sentinely, jeho poslední braně. Takže následuje Hellhounda a už se máš do prvního Eldera. Eldeři přicházejí do morálku, ale kolem jedna skoku. Elderský Titan je na půlce HPček, ale stále má. Garda se tady střetává s Zenitem a snaží se ho zlikvidovat, když se pomalu neviditelný defenzivní struktur. Báze Gardy je stále pod útokem, ale je jenom Warspite. Titan se stále zapojil do bojů o bázi, pokoušel se likvidovat další ostrovky Hefronový obrany lineu. Warspiteři jsou teleportováni pryč a Hefronová báze je na chvilku v klidu, ale uvidíme jak je. No. Jen než se tam dostanou tyhle ty pánové. Zahájí další výsledně svůj ofenzív a bude dál pušovat Hefrona. Hefronové jednotky se všem nevzdávají a dávají nějaký delí damage. Máme tady ztráty na obrovský strach, určitě, že snížku je méně, než se pamatuju. Já jsem na vás zapomněl. Hefrona se začí chemický warfare. Chemikálie, ale. Cože? Ty vaše chemikálie. No, To je ten toxický vztah, co spolu mají. Já myslím, že si Hefron koupil třeba takovou tu dětskou dceru, víš co, malý chemik. A vidíme první elderský tanky. A Hellhound byl zničen, poslední gardistický vojáci. Kolem něj také. A uvidíme co. A máme tady, ale tohle bude souboj titánů dost možná brzo. To je dobrý, protože já mám si action titána ještě nemám populačku. Uvidíme co se z toho vyjde. Elderský titan dostává skutku nemalý damage a bude pravděpodobně rozbroudit, ale uvidíme co s tím. Teď se to nezvrátí, elderská taktika, protože Baneblade svůj damage dostává taky. A titan byl zničen, takže Baneblade teď nemá konkurenci pokud jde o velikost, ale má spoustu malých efektů, který ho efektivně likvidují. Baneblade se stahuje. Musí si dělat svůj last stand preferový base. To je třetí bitva o Hefronu base v malých Ta Baneblade byl zničen. A Minerová pěchota teď byl nerušený, může stoupit do Hefronový base. Hefron se stále pokouší a tady mám partizán. Ale to nevypadá dobře u Imperanger. To nevypadá dobře, přišlo právě o velitelství těžkých zbraní. Brzo přijdou o mechanizovaný koment, ten byl taky zničen a Elderům teď nic nestojí v cestě pravděpodobně. A já jsem to ukončil. Takže good story.